To vyjebíš malu. No a jako, Kide, to ti nepřipadá jako jedna strana? Že se k tobě nemůžeme dostat? No, kámo, když za tebou byl člověk, počkej, já se tady dostanu z vodu. Za tebou byl člověk a každý hlídá jednu stranu, tak máš jednu místo, tak to byl se můžu dostat. Teďka už je to jedno, teďka mám dvě, ale třetí. Byl za tebou jeden. Pravda, Ja nechápem, čo sa riešiš úplne z prostosti, proste to bolo na pol sekundy reálne, som si to ani ja sám nevšimol. No ale však já se ptám, já nevím proč. No tam, kde seš Kide, Ne, tak za prostě to řešíš admini normálně hlúposti. to. Admini říkali, No že tam tak nemá. pokiaľ tam sú viacerí, jak tam boli, čo DK povedal, no tak to nie je správne, ale tak keď je tam jeden sám, tak to nikomu nemá prečo vadiť. Najvyššie na tú stenu, čo tam je, z tej bielej vlny, tam sa tiež môžeš kľudne dostať. No však to jsem, já jsem